co v tomto věnovýho? No nic. Všechno bylo hezký, ale foukal vítr a včera se to zatáhlo. U nás taky, no. Mokrý větr, no. Ty náš barák uklid. Tak to je taky dobře. Ne, ty zase kouří z okna. To tam se nezmění, ten bahulí pochle. Jo, jo. Jsme se stěhovali do baráku, tam ještě tu neděli, jak jsme přijeli za dávku, tak hned jsme potkali první krávu. Krávu. Prostě jednu ženskou, která očividně chtěla dělat problémy. Bohužel je to naše sousedka. No ale nějaký z jiného patra. No, z jiného patra. Takže. Má dva psy. Jeden hyperaktivní a druhý úplně mrtvý. To není je slyšet. Jako slyšet, žádný pes tam nikde neštěká, je to dobrý. Je to, že... Ty brdě je na rolný budkovi. Je na rolný, nebo? Dneska je co je, dneska jsem pot. Pátý. Když jsem nechodil, tak to je čtvrtý, protože to vždycky je tady ráno je na rováno. To začínají slevy, co? No, no, ve čtvrtých jsou vždycky slevy. Plánuješ na Vánoce? Nevím. Nic neplánuju. Tak to je dobře, protože my plánujeme za tebe. Co? My plánujeme za tebe. Poslouchaj, já bych tě vyzvet na první svátek vánoční a přespal by si u nás na druhý nebo na třetí, uvidíme jak... Já nevím, jestli nebudu muset do práce, ale no, já budu mít volno, takže to. Takže by si byl nějak pár dní u nás, co? Ještě daleko. Daleko? To je za měsíc a půl. To je za měsíc a půl, ty vole, za chvíli. Protože na Slovensku se nepojede, že jo? Na Slovensku jdeme teďka 16. Jo. Po práci ve středu a budeme se vracet v neděli, jdeme tam na 4 dny. Už taky to bude jaký to předvánoční. Vánoce do Budapešti, no. Krabinu, takže... Takže s tím předběžně nějak počítej. Spát máš, kde? Máme tam pohodlný gauč. Tady protože on je normálně rozložitelný na dvě lůžka a jsou v tom prostě matrace, jako spací matrace. Jo. On je určený jakoby k trvalýmu spaní, jo. No doma stejně spíte na gauči, tak... Ještě furt spíš na gauči, nebo spíš na postele? Na gauči. Když říkám, já... Kouká na televizi, když se mi dá spát, tak to vypnu a... Ještě dneska se jedou, to mě říct. Vrátit tu navigaci, jsem opravoval a nahrával. Jsem na noče na internetu, nějaká bába z toho armáme tam vyskočila. Jak se tam dostala, to nevím. Nebo z experimentu? Ne, z tady. Jo? No. Jako úplně ze zora? Asi ze 6. patra. No. Nějaká starší? Nevím. Já jsem to neprohlížel dál. A jak se tam dostala, nic to nevím. To je úplně zavřený, jo? Teď jo. A už je bez mlha. No. Jsme tady jeli zase přiletět ještě, protože sedmička se ještě opravuje. A viděli jsme hon, viď? Myslivců všude.
Ráno koukáme na slovenský zprávy na jednu, ne? A kde to bylo? V Pezinku nebo kde? Normálně divoky, a ty divočáci normálně lezou do města. Dají žrát. Ještě to nejsou medvědi. Akvárko máme už doma, nebo želvárium. Tak když se vrátíme ze Slovenska, tak koupíme nové tři obyvatele. Jaký? Želvy. Vy jste vlastně, jak jsem ještě psal, vy jste se shodli a želvy. No. To je kompromis mezi hadem a psem. Tak. Ale psa už ne. Popisek. No hada už taky ne. Ty brdě ukazovali, počkej, to bylo taky na Slovensku. Kapšel na záchod, když si sedne, jindu a to bylo, víš, co tam bylo za úžovku. Červená? Valentína. Jak jo, tady? No. No, úžovka červená. Albí. Ale metrová. Hajzu. Chudá, co mě vidíš, ne? Jedovatý to není, ale kousl tu. No, jako, víš, kolikrát mě kousli. Nechci ten už potom ku posledku byl nosný. Nebyl. Byl, chtěl kousat. A ne, ta byla dobrá ta. Jak se jmenovala? Zdravý. Co je bylo to vše? Ale nechci ten byl nosný. No a Valentín ten byl krásný. Furt je v Chomutově, u Báry. Nebo na Nerdy. Teď už máme teda půl cca. Krasavec. Tady ty Škumlha. To jo, by si dala kráje. Asi začnu předjíždět. Už jenom jeden stupeň. Mm. A to, že v Chomutově jsou 4 nebo 5. Zdravíš,
čtvrtý Martině vyjde do Německa. No, konečně by se mohla začít starat o svého syna. Já také kolikrát víš, jako když jdu k Janě, no k Janě, když jdu k severce pro prachy, tak ona toho Kubu tahá sebou a... No. On jako chodí pro Janě nějaký taneční, jako co? Jo. No, tam do toho Jerovskýho, nebo... Tak je ta škola Jerovskýho, no to někde. No, ještě Martina se bude moc vystát a já asi trochu oddechne, ty vago. No, taky mít třeba skupu 2-3 týdny na krku, taky si dělá se. Ale víš co, jo, jsem si všimnul, dělá se s ním jako, no, později kde se jde, víš co, když něco, tak... U Martina ho rozmazuje, protože no, to teďka Martina... byla furt pryč, jo, takže... Ale i takhle, no, ona Martina, víš co, ona... Já kolikrát, když vidím, že ona je na Facebooku, ne? No. No a Jana mi to právě říkala, že... Že ona je na počítači a on si hraje a tady to a... Ona se nestará. No. Se píše s Turkem. No, no má tam nějaký... Prosím, je... Co to je? Co na vyhlídce?
jakože není nic vidět. No, děkuji. Ale úplně. No, už je nula tady. Nula? Hmm. Tady tam si prodávají a prodávají a... kýče. Já nevím, že jsem to furt vyplatí, že to někdo kupuje. To taky překvapuje. Nebo asi tam nějaký... Asi jo. A byly, viď? Mm. Kousci. Tak já to stejně nejde, ale vypadaly dobře. Myslím, že letos je konečně to, je konečně jakoby normální jakoby, ale celkově, bylo dobrý jaro, dobrý léto, jo, že všechno má, jakoby, jak to má, mělo vypadat, tak to tak jakoby vypadá, no. Že nebyla zima, pak hned léto, co? No, že by bylo nějaký léto, to se mi nezda. Ale tak jako teplo bylo, ale naštěstí nebyly žádný tropy. Ale tady koupaliště a tady ty brečejí, že? No, tak už jsme Češi, vždycky se bude brečet. Vždycky bude důvod. Jo. Buď je málo lidí, nebo budeme brečet, že je moc lidí. Myslím, všichni nevejdou. Ukazovali nějakou ženskou ze Zlína, ne? Ona si vypije a pak se začne obnažovat na veřejnosti. Ale policajti nemůžou nic, protože ona žádný přestupek nedělá. Jako, ona je úplně nahá, nebo? Ona se slíká, no. Asi nějaký vnitřní hlas. Kolik je? 55? Jo, tak to už asi ani není zase tak zajímavý pohled. A už jsme v Německu? Jo. Hm. A je to Island. Deutschland.
sama ženská. Mně se v Německu líbí, jak tady je čisto. Ne jak u nás v Česku, tam bordel, papíry a fajný. Mně se přijde, že ten konec komu to vypadá líp než tohle. No, je to trošku jiný. A to spíš tady opuštěný, mi to přijde. Mně to taky připadá, no. Spíš já si myslím, že kontrolujou to, víš, jestli dodávky a takovýhle věci, víš, jako imigranty, jestli někdo nevozí. Teda pojedy, tak teď nějak jako, lidi nesvítí. To je nejednou není boha. No. Německo, tak bylo vždycky líp. A to se potvrzuje ne poprvé. Já jsem přišel s Bubákem a jeli jsme se projezd do Drážďan a potom tam jakoby, a vyjeli jsme tady vlastně jakoby nahoru a u nás byla prostě inverze, blhal tady to a vyjeli jsme se nahoru a tady bylo krásně slunečné. A i na druhé straně, kdy jsme trochu pomysleli. To není taková malá jako u nás. No, musí si to umět zařídit. Se nekopli. My jsme nám tam nechali vlastně takovou ikeáckou rozložitelnou, ale jakože kvalitní, jo? Žádný šunt. A rodiče nám na to koupili matrace, protože oni si pak celou tu postel vezmou do Sinkova, až my si koupíme to, co chceme. Akorát, že teď by to bylo moc výdajů, protože jsme kupovali ještě nábytek. Teďka řešíme ještě peníze. Nám nechtějí vrátit peníze z toho nájmu, jak se tam dává kauce. Že prej jsme měli nedoplatky a kde si co si, takže... To byl moc, ne? No, mluví, co v tom je, takže až se situace to, a v práci dostanu nějaký bonus, tak potom tu postel můžu koupit. Máme čas na to vybrat, jako... No, počkej, jo, to kauci, to jste komu platili? No tomu, od koho jsme si pronajímali ten byt. No to někdo jako tam, jak bych to řekl. To někomu patří, ten barák, nebo to? No ne, jak jsme bydleli předtím v pronájmu, jak jsme si pronajímali ten byt. Tak se platí no, tak tam, záloha. Ten byt má majitele, že jo? A ten, tomu majiteli, od kterého my jsme si to pronajímali, tak tam se platila kauce. To se dělá jako normálně, že se platí nějaká kauce. Je to taková jakoby... No teď je to sama kauce, ale jako... To taková jakoby jistina, no. Já vím, že to... Tam byli důchodci.
dělat za kouce? 10 tisíc. Jako není to moc, ale je to škoda, že jsme o to přišli, že jo. Takže oni až na konci teďka jakoby přišli s tím, že za rok 2015 jsme měli nedoplatek a kde si co si. A přitom nám nikdo jakoby, když je zúčtování v létě, nikdo nám nic neukázal, nikdo nám nic nevystavil, že máme nedoplatek, který bychom měli doplatit, a přišli s tím až teďka prostě na konci, když jsme jakoby dali výpověď, jo. No takže jako čudánci. No jasně. Rusáci, no. Akorát tohleto je docela napadnutelný, protože to, my jsme neměli jakoby možnost to nějakým způsobem rozporovat. Vlastně jakoby, že s tím nesouhlasíme, aby to přepočítali a tady to. Jo, to právo nám bylo odepřeno a oni i přes to po nás vyžadujou prostě 6900 nedoplatek. 6900? No, pár prostě. Takže prostě zase sraní akorát. To. Ok. To je dneska takový, víš co, od někoho, pronajmou, vy, scouti. Ale jako, to je standardní, ale. To je standard, ale prostě tady je spíš o to, vlastně. Tady jde o to vrácení peněz, víš co, No to mi je jasný, že se vracet peníze nechce, že jo. Ne, tady jde o to, že my jsme to měli prostě smlouvu, která je nějak daná, jo. Oni nedodrželi podmínky té smlouvy, tudíž je to normálně právně napadnutelný toho jejich jako jednání, jo. Protože oni nám prostě měli předložit po roce to vyúčtování a říct, koukněte, prostě přišlo takovýhle vyúčtování, je tam nedoplatek tolik a tolik. Z zákona je prostě 30 dní na to, to napadnout, rozporovat, že prostě se mohla stát chyba a podobně. Jenomže oni, když nám to teď dávají víc jak po roce, že jo, tak my už nemáme ten prostor to napadnout. Jo, takže vlastně nám bylo upřeno tady to právo, které je ze zákona daný. Oni nám ho měli předložit okamžitě, jak ten výpis dostali, aby se tohle nemuselo stát. A teďka tvrdí to, že ten majitel za nás uhradil ten nedoplatek, jo, a... A papír na to má? No nemá, nebo mají nám ho předložit, ještě ho nepředložili. Nic nepředložili, jo. Ještě rádi, že bydlíme ve vlastním. Veď? Jo. Kde se po nás už nebude vozit. Kolik je stupňů? 5,5. No. Tam byla 0, tady 5,5. No. Ještě nějaký pan. 5,5. Kdyby bylo 5,5, to je něco. Yeah.
se prodává normálně trojková Fabie v sedanu. Fakt? No, jak je jedničková Fabie, tak se prodává trojková Fabie v tom. A to se tady neprodává. Ne. No nevypadá zase tak blbě úplně. Je to trojková Fabie, já tím jezdím s Káťou a ta, je to hezký. Je to hezký to auto. Dvojková mě moc tam nebere, ale ta trojková je hezká. Ta má kola. Ty brď, jaký má. Ona to má teda v plný výbavě, takže to má fakt, to má hezky. Klimatizace. Vyřívaný sedačky, že jo, tady je vystavený displej se vším. Hezky. A kolik přišlo, nevíš? Ona to má, protože její přítel dělá ty operativní leasingy. No. Takže ona to má jakoby na operační leasing. Operativní leasing. A měsíční to stojí 2,5. Ale ne, prostě platí, ale to je takový to, že to máš na nějakou dobu. Jasně, ale to není tvoje, že jo, to si to nekoupíš. Hmm. Ale máš v tom veškerý servis. Takže to pro nájem. Takže to by pro nájem. Máš tu vlastně pojistky všechny. Na jakou to má? Ona to má jenom vždycky to auto nějak na 2 roky. Protože on je pak jakoby prodává do Německa, do Rakouska ty auta, jiný přítel. Aha. Takže pak má ona vždycky každý 2 roky nový auto. Takhle přesně to. A vlastně on ještě dělá to, že ti to pak, když to auto za kolik se prodá, tak on ti pak spočne ty náklady a pokud ty splatil třeba 2,5 a on na tom autě vydělá tolik a tolik, tak ti třeba ještě vrátí peníze. Když ty platíš nějakou pevně danou času, která je vypočítaná od Škofinu, ty operativní leasingy, ale pak ale, že on to auto dobře prodá, že ty si ho prostě nezničil, co to, tak pak ti ještě vrátí. Kasárna. Tak ti pak ještě vrátí zpět peníze. Všem přijde docela jako zajímavý. Třeba pro firmy určitě je to zajímavý. A to bychom možná mohli taky zapouvažovat, pokud bychom platili vlastně jen jakoby palivo a tady to. To jo, a máš to třeba 2,5 měsíčně, že? No, já vím, plus palivo. No, vlastně jo. A potom máš ještě nějakým způsobem se to... Už já doplatím ten tam. By bylo reálný, že jo? Hek? A Čech? Jo. No. Kouká v noci na hokej. Spartu? NHL. Proti komu hrajou? A tam je každý den, tam máš nějaký zápas. A každý večer. Já vím. Co jadá? Jaká to moc nejde, viď? Co? V Pittsburghu, nebo kde to hraje? Jede na Floridě, ne? Florida. A teďko přihrával v noci. A jeden gol, ale Montreal dostal. Když je zima, všichni jezdí na nás. No, jenom 5 korun, tak nevím, jestli to bude úplně fungovat. To je těch Čechů, to nevím.